No teď prostě jenom likvidovat, no, jako samozřejmě nějak tak rozumně, no, prostě, aby nám moc neublížili. Zároveň, aby jsme tak ublížili i jim něco mi. Tak počkej, zůstanu si tam, kde jsem byl, to bylo jako ideální, no, zdá se. Ojojojojoj, chlapci, nazdar, čau. Tak, co tamhle ty, chlapče, vystrčíš rypáček? Nebo nemusíš ani, já tě sejmuj tak. No jo, tam jí zase bude útočit hodně. To je fakt chytří, dajte pozor a střílejte, děkuji za radu. No jako... Za sklídek, no jako... No jasný, jasný, jasný. Už by mohl přijít ten tank, ale už mi to i silně nebaví. Pojď už, pojď. Pojď, rozbož to tady a pojď už. On jsem dal kilometr mu, co on ležel, neměl tam kilometr, zdálo se. Mrdeček. Tak co bude s tím tankem, už aby přijal. Ty boho. Jo, tam jich je fakt dost, jako to je celkem šílené. Granáty to snad vyřeší. Nevím, jestli tady mají to naprogramovaný tak, že prostě mají určitý počet, abych vypnul a pak teprve se zob objeví, no prostě po nějakém čase právě. A už. Jasný, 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 zkusím to, zkusím ho sejmout. Tak, byl zásah dobrý, jenže zásah byl i do mě, no. Kurňa, zastavme s tom okně. No, objevují se tam, to máš pravdu. A výborně. Ukládám. Tank byl zničen. A vyčistí zbytek budov, teď už se tam nebudu objevat, už by to mělo být zase v klidu. No jasně, teď mi zmizely náboje, měl jsem volej tolik nábojů, jsem do toho měl, do prdele. A taky životů jsem měl celkem dost a teď už mám taky velký hovno. Časy se mění. Zlaté zůstávají. Ty boho, ojojo, tak toho jsem si fakt nevšiml. Neslušně jsem dál, mohl mě malý vyprout, mohl jsem být mrkem do svíčkové. Fakt děkuji, kámo. Ty boho, co on ještě vstál, jak to? No. To mi nedělej si ze mě srandu. Ne to mi, ale prostě to se ze mě dělej srandu, takhle jsem to chtěl říct. Tak ještě tamhle ty, no, bohužungři. Ty vole, já jsem to přesně jako očekával, že mě asi někdo vypne, ale... Nechtěl jsem si to připustit, nechtěl. Dobrý. Tak. Špaginaturu, i když teda... Trošku míň municí, no. ty boho, ježiši. Tam se možná hodila ta pancéřová pěst, co když už mám nějak málo nábojů, jak na to sedu. Použiju pancéřovku. No jasně, ulehčíme si trošku tu hru, proč ne, že když tady je. Proč si to neznejdeduši trošku? Asi jenom trošku, ale stejně. Tamhle se schovává zmrdeček, no. Takhle by se s tím zbytečně dlouho sral, že jo, takhle to aspoň vybiju. Nějak efektivně a rychle snad. No hlavně, aby to bylo efektivní, no. Tak, je mrkev, ale tohle si pondám snad normálně takhle, no, výborně. Ty vole, že jich tam furt je, ale že jo, jakože moc neubývají stejně. Už to že vymírali ty jo, jich tam furt dost. Ty naši bakaženě nevím si vůbec střílej ty jo, jestli tam neválí zase jenom se tam nekryjou, vole. A jo, střílejí no, ale ono je úplně jedno, jestli střílejí, protože bez tak střílí zase mimo. Jo, samozřejmě někdy se podaří, že zandají to slušně, ale... Někdy také úplně ne, no. Ale uložím tady znovu. Protože jako jsme jich celkem už vypli, takže by to mohlo být jaký lepší. No jasně, on se tam zase... Počkej, to byl už můj, aha. Dobrý, já jsem si říkal, že jsem tam zase objevil. A není to ještě poslední měsíčka, zdá se. Dobrý, no. Tak jo. Co dál jest? Furt ten Charkov. 22. srpna 1943. Zas Natasha, no. Čím hlouběji se dostáváme do města, tím je to horší. Navzdory silným ranám, které Němcům ušetřuje naše nepředržité dělostřelecké bombardování, stejně se mi daří nás předávat. No jo, no jo. V srdci Charkova konce. Vohlas, tyhle. Tak. Já jsem vlastně nepoužíval ten ruský prozvuk, ten jsem nepoužíval, se divím.
V jedničce jsem ho používal furt. Až to bylo možná i trapné. A tady? Ne. Proč? Řekněte mi, proč jsem ho nepoužíval? Proč jsem ho sakra nepoužíval? Ne, ani ho teďka pořád nebudu. Píchám na to. Je to trošku tematické, ale... Mrlikám na to. Přebíhám to tady. Pokračuju, funguju dál. Tak, a počet... Cože to já mám jo, takhle mám z minula, jo, zbraně všechny. Vidím, no, jako bez granátku, to je fakt výborný. Bez druhé zbraně teda ovšem taky, no, to taky není úplně žádná... Jo, tak tohle bude asi poslední misička, neboť tohle taky fakt vypadá masakrovně, to jo, celkem jako, že fakt jaký... To tady nebude žádná prdel, žádná legraca. Kurňa, jako kdyby ten tank jel, ale bychom to mohli zvládnout, že jo. Tady se zdá, že teď někdo pancerový pěstí, nebo tak něco jako jeho nemají. Takže jako kdyby to tam střihnul, tak mohli jít za ním, tyto, a můžeme to krásně střihnout, že jo. Hodně riskovní krok. Snad to nebude teda nějak jako... Juj, promiň, kámo, promiň, to jsem nevěděl, jsi to ty. Snad to nebude nějako teda hodně... Hodně troufalé tady z toho, no, ale ježišu, tady pan kulomečník, naštěstí teda u kulometu nebyl, ale je tam, takže pozor na to. No, tady to není úplně jak v tom, jak právě v Call of Duty 4, no, Modern Warfare, kde prostě se stačí jenom skrýt, že jo, když dostanete strašnou čarda, skryjete se a doplní se vám zdraví. Tady to není, tady, no, pěkný, tady máte prostě životky postaru hezky. Netvrdím, že to nemá něco do sebe, jo, jakože v tom Call of Duty 4, ale... Nevím, prostě klasika je klasika, si myslím asi, no, že to je takový lepší, to prostě takový... Prostě, jakoby, zase na druhou stranu... Aha, oka. Zase na druhou stranu, když si vemu v potaz, jak je ta čtyřka těžká, jo, jakože fakt tam prostě nás ty útoky a takhle všechno, a i když jdete na střední, je to fakt mrda těžký, jo. Tak jako na druhou stranu, tam ty životy jsou takhle dobře udělaný, jo. Že ta představa, že byste museli furt sbírat někde životy, to bylo jak já před chvilkou, když jsem hrál, že no. Tak mám se schovat a jsme si ty životy mohli vzít, co? Potřebujeme ženisty pro odstranění těch sutin, aby mohli naše tanky pokračovat. Jury, pojď se mnou, píše má rádio. Zas budu zařizovat bez tak já, co? Promiň, no já tě asi předběhnu, no, to tak vypadá. Tak, výborný. Vez, tak tam dní, tam jako jsem se nevešel. Jo, tak promiň, no. Tak jako, on říká, že se držím za ním. Ale jako přece ty vole, tak když jsem rychlejší, tak prostě poběžím, ne? Jako dobře, měl bych ho krýt, to je pravda asi, no, ale... No, dobrý. A už to blbne, vidíte? Grafika blbne, tyjo, najednou. Tak dlouho šla, tyjo, celou ruskou kampaň šla, tyjo. Připraven k tomu prvnímu tanku, drž se u mě. Jo, prvnímu, aha, já jsem si ho nevšiml. Jo, jasný, takhle jsem ho měl pokrýt, no jo, tak to chápu. Co je, on zas vymřel? Predele, Antonové, vole. Jseš zklamáním, vole, pro matku Rus. No já taky nejsem asi teda bohu ví, jak dobrý ochránce, zdá se, no, ale... Kurde. Tvoje neby aspoň vymřel. Tak jdi! Hlavně jdi! No, výborně. Ty vole, teď zase vypnou mě, pro jistotu, ježíš, to zase bude nevojebání úplně, kurva. Jo, tohle musím, určitě se blížím prostě ke konci, protože to je prostě už na voje, ptaj to. Píchá mi to u srdíčka, jo, já tam teďka vběhnu už radši, budu tady vybít dopředu. Můžu tady jak pokrýt, ty jo. Když nevím, jak to dopadne, jo, efekt není znám. No, já jsem ten skromný kulometník, dobrý, naštěstí jsem vypl. Tak se tam dělej, jděte si tam. Kulikov, vole. Kdyby jsme tam ten vymřel. Já jako kolik toho vydrží, žalo? No proto. Ale já to tady uložím, nemám na to nervy. Jury, musíš mě kryt za tím, co poběžím tamhle tomu tanku. Dej! Dobře, pokryj, běž! Pokryj tě. Ty vole, tam jich je, kdybyste, no, jestli jste si takhle po mně.
Si tam jako kapec se tam moc nekryje, ne? Celkem. Honem! No. Čo, on jde horem, aha. Honem životy, prosím, ne nic, děkuji. Potřebujeme ženisty na jihovýchodním rohu náměstí! Jury, kryj ženisty, dokud neumístí nálože! Pokud neuspějí, nemůžeme pokračovat! Jo. Jo, a kde teda jsou ty ženisti přesně? No hajzlu, Jury! Myslím, že snad rostou na stole! Išo! Já vím, já vím! Říkám ti to nerad! Nekřič na mě, křič na ty Němce! Dělám, co můžem! Ale třeba to tady je. Tak, dobrý, takže budeme odstřelovat. A i to míření trochu jinačí, zdá se. Je to možná takový lepší. Když nevím, jestli nějak jako snatelně hodně. Ale řekl bych, že to odstřelování je lepší. Ovšem, já si myslím, že dostali slušně na prdel, co naši. Ale tam to jsou ty ženisti, výborně, mají dokonce i pod sebou nějaký i ty, jo, nějaký ikonky, jo, zajímavý. Ty vole, ale tohle zase tak zajímavý není. Teď mi tady slušně někdo naprášil do mě. Broky do kožichu, ale chlapci to tam dávají. Vedle, šakra. Šakra, vole. Dělej, vystrč rypák! No! Ty kurvo, já tě potřebuji vypnout, abys mi vypnul ty mý chlapce. No, jestli tak se to ani netrefím. Ty co tam poskakuješ? A koordinák, to je špatný. Oni vymřeli? Ne, oni postupují dál, dobrý. Oni postupují, je to dobrý, oni postupují. Postupují dál, je to dobrý. Tak, do ručičky, do pořádku. Tyhle, ale... To mě zase sere, že teďka bude ta grafika, no, že jako tady... Jaké keců, jako my jsme tady nic neříkali, kurde, no, já tady mám keci, že mi bude grafika maximálně, to je tak všechno. A to musíš pochopit. Dobře, počkej, postav se a jdeme, běžíme, běžíme, no, ale lékárničky tady stále jsou, výborný. Tak. Ty vole, tank jo! Dobrý, hele, dobrý. V klidu. Kurva, kde se tady vzali tanky? Kde se tady do píči vzali tanky, kurva? Jo, tady odsaď, no. Tak si teďka projďte, já tam na to já na to zvysoka píchám, vole. Já tam prostě půjdu, vole, až díl. Teď si tam jeďte vy, no, takhle. A já, tyhle doufám, že už tady víc není. Už jsou jenom dva doufám, ty jo. Kurně, já jsem to tady tak dobře to vycházelo. No dobrý no. Až se radši ještě podívám, ty jo. Kdo se tankama radši. Ach jo, ty vole. Píchá mě to u srdíčka, vážně. Ani nevíte jak, ty jo. Ani nevíte jak. Ale co to tady máme? Jo, tu už jsme takhle tady všichni, jo. Dobrá práce. Musíme se dát do pohybu, než spustí protiútok. Obejdeme tu továrnu. Musíme obsadit a udržet tu vlakovou stanici. Letí sem bombardéry! Tamhle je kanón! Použijeme ho na jejich letadla! No jasně, použijeme. Použij, že jo, jak jinak. Tak, jsem se koupil nucen stopou nahrávání, nebo tady projížděli svatebčané a dělali tady bordel, furt tady troubili, že jo, to jste mohli možná i trošku i slyšet. Tak proklid videa a proklid mého nahrávání jsem se na to vyprdnul radši, no. Tak likvidujem. Vzpomínka na jedničku zase, no. Taková pěkná socha a oni zničí, ty jo. Ach jo. Tak jak jsme na tom, hele. Zbývají jich 6 ještě, jo. Oni budou lítat jako z více směru, no, jestli budou lítat takhle. Já teďka právě nevidím, takže nevím, ale tamhle se zdá se, že po někom střílí. Ne, lítají se z těch směrů, asi zdá se, dobrý. A mají to lepší udělaný asi ty efekty, trošku takhle, je to takový hezčí, no, je to prostě hezčí. A to vypíchnu až v hodnocení, no. Tak, pěkně letí k zemi chlapec, pěkně jsem se střelil, tak. Ještě 3 teda a bude to, no. Tam je další chlapec, no a to je až moc jednoduchý, ne, kurna, v té jedni se to vlastně těší tím, že tam prostě
zítávalo jich poměrně dost, že když vám utekli, tak se pak vraceli ze zhora a to teprve bylo ještě pak čardáš. Ty vole. To, ne. Vypli mý kámoše. No ne, všechny naštěstí, ale hodně jich vypli. Tak, takže jedete k železniční stanici, jo. Dobří, dobře. A jestli budeme se udržet, tak to jasně, to je jasný, to už bude poslední mise, to prostě. Už teďka to má strašně velký grády, mi přijde, ty jo. Jo, aha, zase pan žhář tam je. Pan hář. Pan žhář. Ježiši. Vlastně zezadu, já jsem si to říkal, no já jsem chtěl zrovna zlikvidovat rychle plamenomečníka, no ale bohužel to tak úplně nevyšlo, no, takže mrdat na to, prostě budu střílet po každým. Žádný výhrady. Žádný výhrady, vole. Nikdo nepůjde dřív na řadu, prostě půjdou všichni. A proč ten plamenomečník jako sem střílí, když nás stejnak nevypne na tu dálku? Nebo jako, že ten plamen sem asi úplně nedoletí. Ale to bych mohl vypnout toho žháře, či to možná i vypnul. Tak bacha chlapci. Jo, to bylo na tyhle cty, aha. Ty vole! My tam jsou zase úplně k hovnu, že jo, prostě nemůžeme je podpořit. Kurva, zlikvidujte, vole no, ještě to zase dělal všechno já, že jo, jak jinak, jak jinak? Ne, já jsem tady stoupil jak vyhrocenej, ty jo, fakt vyhrocenej. Možná už bych byl rád, abych to měl za sebou, no aspoň tady to aspoň, protože to je prostě peklíčko celkem, no. Ale jak říkám, oproti Call of Duty 4, to je ještě furt takový slabý odvárek, to je ještě takovej... Nevím, co bych, jak bych to přirovnal! Ze zhora tam, no, tamhle ten, no jasně, tady zase miliony prostě jiných vojáků, ale oni to musí střílet do mě, běžte si do mě třeba, že jo, kurva, všichni. Já se vám tady vůbec to... Jo, a teď mi vypnul kdo, řekněte mi, kdo mi teďka vypnul do prdele? Byl jsem zatím, ne? Byl jsem snad... No, ale nebudu mluvit. Škoda, ale škoda slov, prostě. Tahle hra si řekla, že prostě hráče dokáže nasrat taky konci, že jo? Nebo že to je prostě, to je spíš její úkol, ne? Si řekla, ty jo. Prostě nasereme hráče, si řekli autoři, vole. Nasereme hráče ke konci, vole, dám mi trošku zavařit, vole. Ať se taky trošku toho naserou, že jo? Protože tohle není možný, já jsem byl tady takhle schovaný. Takhle jsem tady byl, já jsem byl ještě blíž. A mrt, a nikdo by se sejmul, a vodka, jako vodka, halo. Běžte se tam vy, já na vás píchám z vysoká, ale vy to všechno, vy si to všechno vykryjte, já vás buky takhle maximálně, dáme toho ze zora třeba vypnu, až sem půjde zas. Ale jak na to píchám, ale nemá to cenu. Tam bez tak zase musím jít já, víte, aby se tam to zaktivovalo, že vyjdou ze zora, tak já tam půjdu a rychle odejdu. Tak. No, takhle toho ze zora, chlapce. Teď už se musím fakt smažit, kurva, fakt se musím smažit. No ani na to nemyslí, vole, na mě mířit takhle. Mám, že ty měli slušně vymírají, ty jo. Mě jako neříkej, že takovou četu, co tady byla, tyhle mě vypnou prostě. Moje ty mají slušný zásip dostávají, ty vole, jakože, co si budem. Mě snad fakt všechny vypnou. Je tohle kurva možné? Nevím, že si přichází další a další naši, takže dobrý. Tak ty vole, no a že to trvalo ale. Tak a já to píchám, ukládám vole, ukládám. No a jsem bez nábojnic, to je, jsou dobrý vyhlídky, ale odstřelačku nevím, jestli by si mě nechal, ona se cekem bude možná hodit, že jo. Jo, on ještě tamhle zase Jarmil, ale když tady vidím, tak teďka je cekem špaginu, tady je cekem dost. Jak tady zahynuli ty mý chlapci, tak možná, že bych to vyzbíral tady trošku, no. Doplňu zdraví. Tak a fungujeme dál, no, tady těch špaginů bude dost, cekem, takže dobrý. Že to bylo cekem ku prospěch, už mi tady vypli, tak, co pak tady bude? Jo, to je to nádraží, jasný, už. Posily jsou na cestě, obsaďte to nádraží a vítězství je naše! Tohle mi něco připomíná trošku, řekl bych. Obsaďte nádraží. Tohle mi trošku něco připomíná. Že by trošku nenápadně jedničku. Ještě to bude asi ostřejší než jednička, zdá se. Teď vidím ty pancéřový pěstě, ty budou zase útoky, ty jo. Štukiny. Už to jsou letadla. No kurňa, jak to bych chtěl vypnout, co?
přátelský tanky a najednou už to tady jsou, ale já vůbec teďka nevím, kde jsou ještě ty tanky momentálně v tuhle chvíli. Ale tu byl tank, ne? Jakou osm, co? A tamhle už vidím tanka, jednoho. Jeden tank, tak, dobrý. A tyhle tady jako nikdo ničit nebude, nebo co? Ty tady prostě necháte takhle poletovat. Poletuchy trochu. Ty vole, už to povím, už jsem si říkal, že jsem byl nějak dlouho nedotčen. Neměl jsem moc dlouho újmu na zdraví. To mi tady jako nebude ukazovat ty tanky, odkud přijíždí, jo? To je jako trošku... Je nefér, ne? A jak to je, mám jako tady, jsem tady pobíhat tady po celém... Po celém tomto nádraží a hledat tady tanky, nebo co, kurňa? Tak já úplně nechci takhle riskovat, no. Další zástup, jo, říká to letí sem, doufám, že tady to nezničí, doufám, že tu střechu nezničí. Nezničilo to, ale ubralo mi to, no. Jo, ale tamhle, no, to se není tank, ale to nevadí, to taky zničím radši. Je to mrtvý? Snad jo. Jo, výborný, ale já taky budu na modu, takže bacha. Kde je tank? Kde je tank? Já teďka se mám toto ticho trapný, jo, ale prostě... Jo. Kurva, vedle. Já teďka musím se soustředit hlavně... Nechci nějak posrat, no. Zůstaň stát, zmrdečku. No, bum! Výborný. Bylo to jen tak tak. Životy doplnit. Pancéřovou pěst sebrat. Jasný, že se blíží tanky, jak jinak, že jo, tak. Tak, kde je ten poslední tank? Oni vlastně ještě neříkali, že přijíždějí, ne? No, měl jsem si pod střechu, no. Jsem si teďka právě povšiml, že tady mají ty DPčka, ty jo. Jsem tady vlastně měl DPčko jenom na začátku, viď, to je, a to bylo jako statický. A to vypadá, že jsou to normálně do ruky, to už asi nestínu, viď, pro ty životy dojít, ale to je jedno. Snaha, výborně, a vyjde to. Tak se schováme aspoň pod tohle. Pod vláček. Tak, a co ten tank je tady teda? Joha. Dobrý. Posily dorazí. Výborný, takže ještě počkat na posily. To je fakt skvělý. To je jako, no a to sekání, to je taky ještě skvělejší, si myslím. Tak rychle doplnit tadyhle špaginatury. Víc ale běžel ty blbečku línej, vole. Kde jí musí tak zandávat, ale počkej, můžu tady, takže by to vzal i horem. Nevím, jestli to je dobrý nápad, uložím, zkusím. A tady máme odstřelovač, který by se mohla hodit. A krytí, to ne, tam jich je moc. Ale tam je odstřelovačka, to by se mohlo hodit.
natolik to baklažánou, ale... Ty oni jsou takhle blízko, jo, tady no, tak to je hrozný teda jako. Já to sekám jenom teďka holtej, teďka asi tady mysička bude celkem zasekaná, no, jak to tak vidím. Co? Kdo? Proč? Kurva drát! 50. Už by to skončilo, fakt teďka mě to nehorázným způsobem vyjebává. Mrdá mě to úplně do prdele, do řítě, do mýtního řítního otvoru, do mý čokodíry mě to úplně mrdá. Dostávám úplný mrazení na šulínku, když tohle to vidím. Prosím vás, udržme to tady, udržme to tady. Nebudu prostě tady hledat jenom, nikam chodit nebudu, mrdám na to, že jo. My asi nikam taky nemám jít, protože já se mám hlavně udržet, že jo, až přijdu posledně, jak to tady vyřeší ze nás. Ale ukládám, máme když minutku za sebou. A žádný hrocení, zase tak žádný velký hrocení, prostě. To tady takhle nějak pokryt. Ty voho, no ale ještě zase ty štukiny. Kurňáč, já jsem si nevlezl pod to, tyho by bylo jinačí. No asi teďka nestihnu, co? No jasně, přes mrtvolku mě vidí krásně v pohodě. Jako by se nechumelilo. Tak honem, honem, honem. Doufám, že ty štukiny mi nejprou takhle. Ty voho, honem, už to bude brzy, už to brzy vypukne. No 10, 9. Ty voho, vypadněte mi, no, jsem tam poklopil svý, vole, my se tam pletou dementi s mojej, že jo. Ty voho, tak jako co? Co? Jak? Už to bylo, že jo, už to dámy a páni bylo. Oni prostě musí vyplnout zezadu. Nádhera, děkuji. Mám to rád. Mám to strašně moc rád, tady to, fakt, že jo. Tak jsem zavodovat, já si prostě takhle se budu čekat jenom ne. Proč bych se tam měl angažovat do bojů, tyjo, když prostě se to nekouká nic dobrýho, vojáci tady mi jsou. Takže zábavu mají, vole. Já si tady můžu takhle kochat, vole. Zadní části tady z toho, tyjo, nádraží, no. Nádhera. Tam na něco koukám, hoří. Ty bo... Jo, ze střechy, pan ostřel, no, aspoň se nenudím teda, jak tak vidím. Když bych se radši nudil, ale by mě nezasáhl, no. A ještě štukinky mě chtějí vypnout, no jo. Jej, vole, už to bude. Teď už mi nesmí ho vypnout, já si pokryju tu střechu a mrdám na to, nebo prostě nasrbat, jako, co mám prostě. Umírat fakt nepotřebuju, furt, tak. Poslední jsou tu a to tady ještě uložím radši. Jo, výborně. Aha, co to jako uslo? Můžete ty titulky, že jo? Takže takhle, takže výborně. Teda myslím ne, jsou tam snad jenom 3 kampaně. Dokázali jsme to. Když teďka tady teď ty poslední, řekněme 3 mise. No vlastně to byla jenom jedna mise, že ta poslední mise, kdy jsme byli v tom Charchově, nebo co to bylo. Tak jako, to byla co takové tahající, to bylo fakticky jako ono. Počkej, co ještě? Jo. Game Address Studio, jasný no. Takže jako teď jsem se fakt jako, fakt jsem byl rád,
už to skončilo, protože tady ty mise už teďka byly fakt jako celkem dosti náročné, co si budem. Jako říkal jsem sice, že to nebylo tak hrozný, kdybych to srovnal s Call of Duty 4 Modern Warfare, ale... Ale... Teď bylo taky to bylo hrozný. Jako teďka hlavně mě furt zabíjeli a prostě všude moc jich tam bylo. Naštěstí jsem teda udělal tu strabáckou taktiku, že jsem prostě zůstal na místě, kde jako baklažánů moc nebylo, takže jsem se mohl krásně vykrýt. Takže dobrý. No a... Co jsi dodat, takže jako celkem je štve, že občas ta grafika, no vlastně v podstatě až do ruské kampaně by byla vlastně furt, že jo. Což je strašná škoda. Nevím proč to dělalo, ale celkem to štvalo. No jsou blbci, pěkně narazili, no blbečci. Ale každopádně jako myslím si, asi dáte zapravdu všichni, jako že graficky se to někam celkem jako změnilo, že se to trochu dalo dopředu, ne si myslím, protože... Protože jako nevím, připadalo mi, že tak jako by, že ty prostě textury takhle byly kolikrát i jako kvalitnější snad než v jedničce, když jednička taky nepadala špatně, jo. Takže jako myslím si, že graficky takhle se to trochu o trošku, byť jenom trošku ale posunulo, i efekty byly jako lepší, bylo to takový, bylo to asi taky možná zdařilejší než prostě jednička možná. Jako někdo to tady dokonce i psal taky, že jako se mu to líbí daleko více než jednička, teda jo jednička, takže jako něco tam asi bude, jako mě to taky celkem bavilo dost. Jako myslím si, že datadisk, když jde datadisk, jak je to fakt libový, je to prostě, srovnal bych to třeba jako k Vietcongu Fizz Alpha, ten Fizz Alpha je taky mrtě libo, taky jsem jich chvilku jednou měl sat radši než jedničku. Což jako samozřejmě asi není úplně obstojný názor, ale jako taky to takhle bylo, no, takže jako takhle. No, takže jako teď třeba přesně nevím, kolik jsem dal bodů Call of Duty jedničce, jo, ale já bych, jestli jsem dal třeba, řekněme, 9, když jsem dal 9 jedničce, tak tomhle bych dal tak 9,5 minimálně. Desítka jako 10, nevím, jo, jestli 10, jako datadisk je to fakt výborný a jako celkem je dlouhý, to, že jde datadisk, ale těžko říct, no. A já, jo, dáme 9,5, 95 ze stovky a je to. Tak to viděl, je to prostě fakt dobrý datadisk, mrtě podařený. Jsem rád, že jsem si ho zahrál. Celkem ještě, že tam mi to pronásledoval právě ta grafika, že by byla a i to kousání, že bylo, no. Ale tak co už, no, hold, prostě to takhle je. Tak, a to tak vypadá trošku, mi to připomínáš, no jasně, na tomhle jsme byli, ne, že to se promítá, mě se promítají takhle ty. Mise, který jsme mi odehráli v těch titulkách, zdá se. To tak bude, asi to zase ještě všechno zhrnou. Jakoby nestačilo, že to zhrnujou v těch Brinfieldách vždycky na konci kampaně, že jo, ale musí i v titulkách. Ne, tak to je jedno, aspoň tam něco dali, že aspoň tam něco běží v pozadí, že jo. Takže takhle, určitě doporučí sehnat. Podle mě je to asi fakt lepší, no, než samotná jednička. Možná je to tím, že prostě jedničku jsem dohrál strašně moc krát, že jo, takže je pro mě takový relativně ohraná. A tohle je pro mě jakoby novinka, že jo. Tak možná to taky tím, to takhle teďka já trošku bych mohl říct, že jo, že to je zapříčiněno. Ale nevím, je to prostě jako, je to fakt prostě dobrý, no. Co k tomu víc dodat, jako. Je to zase prostě krásný rozšíření prostě druhé světové války, no. Když víme, co pak nastalo, že jo, že vlastně trojka ještě byla a pak už vlastně úplně upustilo se, že jo. Až nedávno se pak zase druhou světovou válkou navrátilo, že jo. Do druhé světové války, ale jinak to bylo prostě všechno pak už jinak bitvy úplně, no. Takže jako jo, je to svým způsobem pěkný zpestření, je to pěkný ještě prodloužení té druhé světové války, no. Co jsi dodat, užijte si poslední zbytky titulku a já se s váma loučím. Dvojku, chci jenom říct dvojku, že nahraju třeba až díl, nebo prostě pokračovat teďka dvojkou, protože poslední dobou Call of Duty zase úplně prostě se stalo prvým opakem, že začátku to prostě bylo fakt dost úspěšný. První díl má dokonce 11 jako palců nahoru, tak jako výborný, že jo. A pak prostě z ničeho nic to klesalo, jako dobrý. Když to prostě mělo ty 3-4 palce, tak ještě furt dobrý. Ale pak už to kleslo na 2, pak už to bylo třeba jenom na 1, možná ani ne, už to pak bylo prostě 0, jo. Nevím prostě, proč vás to z ničeho nic jako přestalo bavit. Ale tak prostě ho takhle to asi je, no. Dobrý. Takže takhle, mějte se, smějte se, užijte se prázdnin, užijte si poslední zbytky titulku a takhle.